Období adventu je v českých městech a obcích plné akcí pro děti. Často se ale zapomíná na seniory, pro které je toto období plné vzpomínek a často i smutku. V Čeperci je už několik let tradice pořádání vánočního posezení pro seniory. Jsme dneska na takovém tradičním setkání seniorů u nás v Čeperce. Jsem strašně ráda, že přišli a děkuji jim za to, že přišli. Zase s tím zpříjemní a setkají se po roce. Každoročně prostě bohužel ubývá. Byla bych ráda, kdyby těch lidí přišlo víc, ale i tak jsem za to strašně ráda. No a co bych jim popřála? Přeju jim, ať jsou hlavně zdraví a veselí, aby jsme se tady zase příští rok sešli. Jsem ráda, že tyto akce jsou. Je to od malých dětí přes dospělé až po to stáří, ale to prostě k životu patří. Místní seniori zažili v pátek 6. prosince v sále obecního úřadu příjemný večer s živou hudbou. Seniori z Čeperky to roztáčeli i na tanečním parketu. Pro návštěvníky tradiční akce obecního úřadu to byla příležitost popovídat si s přáteli a se sousedy a užít si tak vánoční atmosféru.